teď, vážení přátelé, vystoupí zpěvák, který není sice Karel Gott, ale svůj pěvecký handicap nahrazuje svým osobitým kouzlem. Já na to nebudu reagovat, na ten smích, a chci říct, že mi to je jedno, že... Ježišmarja. Že já si to nemyslím. A... jako, že jsem podobný tím Sovi Blantovi, že jo. Já si myslím, že mám svoji hlavu a... On má třeba úplně jiný zakončení těch lalůčků ušních, když se podíváte na něj, a chci říct, že mi to je jedno, ten váš smích, protože já jsem podobný Barošovi a... jako myslím teda, že on mi je podobný tělem a hlavou část, jako, že mi je podobný těma takhle a... i když jsme třeba každý úplně z jiného těsta. A to neříkám kvůli holkám, že tady jsou, že jo. Protože... jakože bychom mohli jako potom, jako se tady na pivo, až to skončí, jít na pivo, tak proto to neříkám. Protože já tady zůstanu třeba na pivo, ale... jakože bych se chtěl třeba nějak sejít. To neříkám proto, a to, protože já jsem ženatej. Když teda je pravda, že žena je v Budějcích. Dneska. Ale tak proto to neříkám. Protože to bude třeba v HBO na televizi a třeba to uvidí nějaký slečny nebo paní a že bych se třeba chtěl sejít, tak oni nemají můj kontakt, jako, že jo, takže proto to neříkám. Protože já třeba mám 732927748. Jenomže já si to číslo můžu kdykoliv změnit. Takže proto to neříkám, já to říkám proto, aby bylo jasno. A já jsem přišel, protože bych chtěl tady se spolužákem Zdeňkem zaspívat píseň, protože my máme takový spolek, komediograf s kamarádama Polášek, Matonoha a spol, holky. A my budeme vydávat CDčko a to CDčko, aby se třeba dobře prodávalo, což... ale zase to není reklama, tohle z toho. To je pravda, jako jo. Takže já zaspívám píseň z toho CDčka, která je věnovaná Laďce Komárkový, to je naše spolužačka se Zdeňkem, že jo. A ona byla zvláštní v tom, že Laďka, že ona měla takový dvě přání, hrozně velký, a ona chtěla být pošťačkou a pak chtěla cestovat po světě. Jako, já si to představuju tak, že si to představovala ona tak, že bude jak ty lístky cestovat po světě. A pak ještě ona měla takovou zvláštnost, že ona byla strašně malinká. Jako. A právě tam byl problém, že ona měla samý jedničky, takže její rodiče se zlobili, když v té osmičce potom šla na to učiliště zbojařský. A dělala teda pošťačku, akorát teda, že ona měla potom málo peněz a nemohla cestovat, protože oni berou hrozně malý plat. A takže ona pak šetřila a to je asi 2,5 roku, že jo, co si ušetřila na ty Vánoce. Letěla do Thajska, že jo, a to bylo ty Vánoce právě, jak tam byla ta velká voda. A my jsme teda, když jsme to viděli ve zprávách, tak jsme měli hrozný strach, jako jestli úplně jsme nám trnulo, ale teda, že jo, naštěstí druhý den přišel pohled, jako. Ž-
že je tam hrozně krásně a že bych chtěla dělat pošťačku tam, jo. Takže tahle písnička je věnovaná Laťce Komárkový a aby se ozvala už, holka. A jednou přijde velká voda. Voda, voda, voda. A na té vodě bude loďka. Loďka, loďka, loďka. A v té loďce bude sedět. Sedět, sedět, sedět. Jedna malá listonožka. Nožka, nožka, nožka. Wa, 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 wa. Jupi, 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 jupi. Cingilingi bong, cingilingi bong. Lala pipo pipo, lala pipo pipo. Tu, tu, bong, bong. Tudu, tu, u, u, tu, ku. A pak přijde velká vlna. Vlna, vlna, vlna. A ta vlna zhoubne loďkou. Loďkou, loďkou, loďkou. A v té loďce musí zůstat. Zůstat, zůstat, zůstat. Listonožka, laťka, laťkou. Laťkou, laťka, laťkou. Va, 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 va. Va, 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 va. Jupi, jupi, jupi. Jupi, jupi, jupi. Cingilingi choco poco, cingilingi choco poco, poco poco rococo, poco poco para rococo. Yupi, yupi, tu, tu. Laťko, ozvi se. Laťko, ozvi se.